svérázné osazenstvo malého nádraží. Máš uniformu. Zase to v rodině někdo někam dotáh. Má novou nesmělou posilu. Služba především. Rozumíme? Ale nevinnosti a lásce... Já už jsem nezlobil. Snad byste mě tady nenechal samotnou. Krutá doba nepřeje. Podívejte se. Slavný Oscarový film Jiřího Mencla. Sledované vlaky. V pondělí ve 20 hodin na CS Filmu.